co z toho zbylo, když uznáš to sám? Že nejlepší škola je ta se značkou život, a tak se ptám. K čemu to je a co z toho zbylo, když uznáš to sám? Že nejlepší škola je ta se značkou život. OK, krásně jsme zpívali na začátku. A protože to dobré se má opakovat a to špatné zapomenout, tak si projedeme ještě jednou to, co bylo na začátku. S tím rozdílem, že první budou zpívat chlapi, protože mají odvahu, zpívají většinou teda včetně mě falešně, ale zase mají z toho radost a nevadí jim to. Jako druhý budou zpívat holky, protože ty už zpívají lépe, lépe vypadají a tak jim patří čestné druhé místo. Jako třetí zpívají občas jako příznivci různých nápojů, ale dneska to budou ti, co bydlí v Kladně. Takže budeme říkat Kladňáci a v podstatě, když jste návštěvy tady, tak jste taky Kladňáci. Takže třetí budou Kladňáci, no a čtvrtý budeme zpívat všichni dohromady, protože to nám jde vždycky nejlíp. No, takže nezapomeňte, chlapi, ženský, Kladno a všichni dohromady. Takže každý podle toho, kam se zařadí, kam patří. Dnes už můžete patřit i do první a druhé skupiny zároveň, nebo budete i třetí, čtvrtou, šestou či 385. skupinu, protože ani jedno z pohlaví 28 vám nemusí vyhovovat, nebo kolik jich je. A takže si můžete zpívat, jak chcete. Tak se připravte, začínají chlapi, já to odpočítám, ale musím se tam trefit hlavně já, takže to je to největší, ten největší úkol. Raz, dva, tři, čtyři, chlapi! Wow! A ženský? A Kladno? A všichni dohromady? A tak se ptám, čemu to je? A co z toho zbylo, když uznáš to sám? Že nejlepší škola je ta se značkou život. A tak se ptám, čemu to je? A co z toho zbylo, když uznáš to sám? Že nejlepší škola je ta se značkou život. Děkujeme pěkně, dámy a pánové. No a my se tady rozloučíme poslední písničkou, protože tyhle akci mají jednu výhodu a jednu nevýhodu. Jedna výhoda je ta, že vidíte mnoho kapel na jednom místě. Je to taková fajnová pohoda, no ale nevýhodu mají, že každá kapela má svůj určitý čas, kdy musí začít končit, aby se to všechno povedlo a zase příští rok se to mohlo takhle krásně konat. Takže my vám takto poděkujeme za podporu, kterou jste nám tady vyjádřili, že jste stáli na nohou, že vám stálo za to tahle kapela přijít sem pod pódium. A zahrajeme vám stále ještě nejoblíbenější písničku podle všech našich fanoušků, kteří hlasují na našich stránkách. Zahrajeme vám píseň vy, který byste chtěli nějaký CDčka, trička, stavte se tady, možná se nějak domluvíme, možná, ale uvidíme, jak budeme stíhat. A jinak si užijte další program, protože bude až do večerních hodin, takže to bude super. Děkujeme krásně a loučíme se s skladbou, která se název Online. Tisíckrát budeme si večer e-maily posílat. Už tě mám nahranou v počítači tvoji adresu a to mi stačí. Nemusím se z domu nikam hrát, budem na obrazovce lásku prožívat. Chceme mít děti, tak co nám brání? Spolehnem se přece na klonování. Nechce ještě víc, už se těším, až poletím na měsíc. Pošlu ti ze zhora SMSky, anglicky, rusky a nebo česky. Internet, extranet, to na nebo on, ke krásně ti dopomůže silikon. Virtuální realita, světí oba, je to naše moderní doba. Žijeme online, myslíme online, milujeme online. Online, myslíme online, milujeme online, skončíme online.
něco jako kdysi. Máme přece DVD, CD a PC. Co si máme myslet, dovíme se stýlí. Abychom se náhodou nezmýlili, lidi bez kořenů, bez minulosti, slepě hledíme do naší budoucnosti. Naposled se zeptám, co jsem zač, než se i země stane počítat. Žijeme online, myslíme online, milujeme online, skončíme offline. Žijeme online, myslíme online, milujeme online, skončíme offline. Žijeme online, myslíme online, milujeme online, skončíme offline. Žijeme, myslíme, myslíme, milujem, milujem, skončíme. Užívejte si kultury až do hluboké noci a zase se s vámi těšíme někdy na viděnou v brzké době a nebo v daleké době. Mějte se krásně, jak si tak si chlapnou! Tak to je taková oblíbená moderátorská disciplína, že budeme vás vyzývat k tomu největšímu bordelu.